Petře. Kamera. Berdy. Akce. Kája po šestý. Pozdní příchod, tak to máš 5 korun do mamuta. Další pozdní příchod, no tak to se dneska mamut nežere. Lidlo Rojda! Musíš to zapojovat před sebou, ne na břiše. Od rozdělovače, máš je vyhnout naplno. Je to dobrý, Lidlo Rojda, tlačím se do toho rost. Lidlo Rojda! Hlavně u toho rozdělovače zase nespadni. Málo posuješ, na tý kladině musí být pevněná. Libor Vojta! Hlavně koukej dopředu, ať už tam jsou, a pak dej plnej. Zapojím a věřím. Doufám, že si tohle běháte i sami. No nebojte, já to na vás poznám. Libor Vojta! Rupu, a věřím. Hlavně u toho nemyslet. Libor Vojta! Je to hezký, je to čistý, ale do toho cíle to už vůbec nebude. Když je bez ušeme, bylo se to šlo pětkrát, teď teda ve čtyřka. A to už je konec. Klidu, nemusíte pospíchat, oni než tam doběhnou, máte času dost. Hlavně, ať je čistá voda. Tak ty tam to koleno jednou necháš. Usmívat se a dobře u toho vypadat. Regenerovat. Hlavně musíš regenerovat. Libor Vojta. Hlavně! Doufám, že to jsou všechno nejlepší. Ká? Mě to nejlepší.